ale volal mi nějaký chlap kvůli cateringu pro nějakou velkou firemní prezentaci. A proč nepřijede on sem? Je to kšeft skoro za 100 000. Kdyby chtěl, abych za ním měl do Brna, tak půjdu do Brna. Tak mi držte palce. Čau. Nešetři ho! To ty? Jo. Nachytá tu holku přímo při randičku. A neměla bych teda jet za ním, kdyby náhodou potřeboval... Někoho seřvat nebo si vylít zlost? Tak se nás najde. Neboj. Stejně si pořád myslím, že to není dobrý nápad. Já jo, 100%. Osvobodíme ho. Takhle to dál nejde. Nemůžeme riskovat. Já nic neriskuju. Ale já jo, ty blbečku. Se nesměj. Moje nabídka pořád platí. Můžeš mít se mnou absolutně spokojený život. Když ty seš moc... Co jsem? Seš moc jiný než Mára. On je hodnej, milej. Už jak to vyprávíš, tak to zní jako strašná nuda. Není to nuda. Není to nuda? A přesto utíkáš za dobrodružstvím se mnou. Dej mi pusu. Nechci se dohadovat a kazit tenhle krásný večer. Stejně je to všechno ve tvých rukou. A já si rád počkám. Zbytečně. Tak mi řekni, že tě to se mnou nebaví. Co se stalo? Viděl nás, Marek. Tím se to aspoň celý vyřešilo. Ne, tohle se nemělo stát. To stejně nezmíníš. Musím za ním.